jedno. A pak se odkulíme do pelichu. Že to bude tak akorát, viď? Takže, my si to tady namažeme. Snad mi bude rozumět, že to. Takže, já mu to budu překládat. Takže my si to tady namažeme. To jsou pro nás takový vodící jakoby kruhy. Jo, já nejsem, no to jsem teď jsem úplně mimoň. Jo, tam je vlastně vymáčnou ta barva, vidíš to? A ty štětiny, když ukazujou, tak na tu hranu. Jo, tak ona to krásně dokáže jakoby ta štětina zaříznout. Tak a pořád tam držím takhle ty houpavý pachy, ty se podívat, ať víš, o co jde. Jo. To znamená, tady bude odlesk a pak bude třeba tady také naproti a tam dáme trošku jinou barvu zase takhle. Děláš úplně něco jiného, ale nevadí, no. To bude zajímavá bublina na džízce. Zase na to pak přijdu podívat. Když budeš muset pár natrénovat nejdřív asi, než se odvážíš jí dát na džízku. Ani nedutáme. A už to moc nedávej. Co dnesky jsou to strašně, nevím. Jo, zlatý moře, viď? Mě někdo zmasakroval bílou barvu čistou tady, nevím, kdo to byl. My máme bubliny hotový. Tak, my se budeme těšit na vaše bubliny, samozřejmě čerpejte inspiraci různě po internetu, nebo venku si foukněte bubliny nějaký a vyfoťte si a pak nám můžete namalovat. No a až zase něco vymyslíme, tak se zase objevíme. Takže mějte se krásně. Čau.